Novela tržního řádu je zakotvena jedna zásadní věc, a to je, že všechny stánky, které se nacházejí na Václavském náměstí, mají platnost do konce tohoto roku. Tam je výpovědní lhůta půlroční, takže to stíháme. A záměrem toho je, že chceme jako hlavní město Praha uskutečnit začít revitalizací Václavského náměstí v tomto směru minimálně stánky, dokud nemůžeme dělat nic dále. A to je to, že chceme na základě studie Ziegler-Barány, který předpokládá pouze z 6 místí prodejních stánků, už na tohle reagovat a ty stánky jsou pouze 6. A bude to standardně tak, že ten vzhled toho stánku bude jednotný, bude daný odsouhlašen také památkáři, bude ve vlastnictví hlavního města Prahy a bude se pronajímat za standardní podmínek jako kamenný obchod. Je to na základě neustálých žádostí jak Sdružení Nového města, který se velmi zajímá o Václavské náměstí, tak i obyvateli, kteří tam bydlí. Protože samozřejmě ty stánky, které jsou tam dneska, je to o tom, že některé jsou 24 hodin denně otevřené, což znamená zvýšená kriminalita v daných lokalitách. Dále je to o tom, že, jak jsem říkala i na radě, může se zdát, že my nepodporujeme podnikání, protože rušíme takový počet stánků. Naopak, my ho podporujeme, protože tam trpí kamenné obchody. Ty obchody, které mají přímo před sebou podstavené ten stánek, jsou opravdu handicapované, jak už těma výpady z toho stánku, tak už tím, že se tam lidé se předtím zhubnou, nejsou vidět výlohy a tak dále. Opravdu razíme to, že kamenné obchody jsou pro nás prioritou a proto i chceme, aby Václavské náměstí vypadalo tak, že kamenné obchody jsou priorita a zde máme pár stánků, které opravdu budou obsluhovat tu nejnutnější občanskou vybavenost typu květiny, pekárna, tisk. Občerstvení, jaké bude v rámci diskuse opět se všemi jak městskou částí, tak tady na hlavním městě. Takže to je k Václavskému náměstí. Myslím si, že to je to, co jsme dlouhodobě říkali, že z Václavským náměstí je zapotřebí něco dělat, a tohle je první krok, který to uskuteční.